Ahoj, ahoj. Vítám vás. A tentokrát ne ve zlatém, ale v černém kartopádu. Ze ničeho nic mi to tak přišlo. Asi jak jsem teď věnoval čas tomu přetvoření toho YouTube kanálu a třídění všech těch videí. A tak vlastně jsem si uvědomil, aha, zlatý kartopád tu byl dlouho. A z ničeho nic mi cvakla černá. Přičemž já nemám karty černého kartopádu, mám tady stále po ruce zlatý kartopád, ale ta černá, to je vlastně barva velkých změn. Změn, které nás zasahují na duševně, duchovní úrovni a změn, které vlastně vyvírají ze vztahu k vesmíru, k vesmírným andělům, k hvězdným andělům. A ne nutně k andělům hvězdného Avalonu, ale tak vůbec k andělům z hvězd. Tak, nevím proč, teď mi najednou do ruky hned přišel balíček padlých andělů, tak já s ním začnu a podíváme se na to, jak bude ovlivňovat karta padlého anděla nadcházející týden nebo nadcházející období, záleží na tom, kdy na toto video kliknete. Tak. No asi ne náhodou a černý kartopád, protože padlý anděl Mirek, možná to už víte, přináší vlastně vyrovnání se smutkem. Vyrovnání se skrze to, že se do něj ne že ponořím, ale odžiju si jeho podoby. Odžiju si třeba podobu, která je spojená s agresí směřovanou na venek anebo proti sobě. Chodíme, že ten Mirek je ale už teď jakoby znamením, že ten proces truchlení, který pod tím Mirkem projdete, se dobere ke svému závěru. Skrz katarzi, skrz něco, co není tak úplně, co bychom čekali. I když v jistém slova smyslu se to dalo předpokládat. Takže Mirek přináší do toho nadcházejícího týdne velkou, silnou, očistnou katarzi, skrze níž se vyrovnám definitivně se svým zármutkem. Což je to radžnější, to by si mohl vykládat sobě, ale ten černý, možná ještě zlatočerný kartopád přináší toto poselství, ne, že bych ho čekal, teda bych pravdu řekl. Říkal jsem si černý, dobře, ale to ještě neznamená, že tady budeme zase truchlit. Ale v každém případě dobrá zpráva je, že se něco dobírá ke svému závěru. Pozor, karta Mirek má číslo 5. 5 let se tu mohlo něco táhnout. 5 let jste si mohli procházet nějakým truchlením nad nějakou ztrátou, o něco jste přišli, práci, kterou jste milovali, místo, kde jste žili. A teď přichází ta očistná katarze. A nevím proč, chodí mi u toho Mirka, že to nebude tak úplně snadné. Protože to je jako kdyby uvolnění velkého napětí po dlouhém období. A bude v to sehrávat roli karma. Takže já tady vytáhnu kartu Groženského mystéria. Pojďme se na to podívat. Tak. Rodina. Já jsem si to tam tak nějak, mi to tam běželo, že ano, že to bude v rodině. Přijde mi, že ta katarze bude velmi jako očistná z hlediska celé té rodiny. Já si tady vezmu skrytka.
A já musím mrknout, co se tady píšem. Jo, a to, co to činí jako složitým, je ta vlastní slepota. Je, že vlastně na druhých chyby vidím, ale na sobě ne. A to vlastně celou dobu ovlivňovalo tu záležitost a teď nám dojde k tomu prozření. Teď najednou duchovně, duševně dojde k tomu vnitřnímu zlomu, kdy i já sám uvidím svoje slepé místo. Najednou ho zahlédnu. Něco se tam zlomí i v rodině, nebo v rodinách, kde je jako nepřátelství. Kde se nepřátelství podporovalo, třeba skrz prarodiče, jo? Že prarodiče vytvářeli tenzi, napětí mezi dvěma znepřátelenými rodinami. Ono tam něco tam bylo, co nebylo úplně košer, ale ten prostředník tam nefungoval a teď se to najednou celý jako vyčistí. No, ještě mi chodí to vzít znovu. Já jakoby někdy ty skripta potřebuji odhodit, něco ve smyslu, že nechci jako lpět na tom, co je řečeno. Ovlivnění sexuality. Rodinná karma ovlivňuje prožívání sexuality. To, jak sexualitu má každý v sobě pourovnanou. Sám v sobě, v té rodině. Skrytá symetrie lásky se bude napravovat. A pozor. Pozor na to, pokud byste chtěli vyjevit nějaké tajemství. Vy sami, pokud byste chtěli vynést na světlo něco o někom druhém. A neříkám pozor proto, že to, jakože by to bylo bezdůvodné. Tam by se pak něco obrátilo proti vám, ale ve smyslu té skryté symetrie, jo, že byste si tím zadělali na problémy do budoucna. Takže spíš se jako stáhnout do ticha, do sebe, pozorovat, co se děje, nenechat se příliš jako zatáhnout do těch událostí a nechat tu situaci pročistit, aniž bych soudil sebe a druhé v té rodině. Zajímavý. Tak, vytáhnu kartu truchlení. Protože ten smutek tady jako byl skrz toho Mirka, tak se jenom podíváme, co se teda uzavře. Co se uzavře za... proces. Ještě mi chodí míchat. Ukošené odpadky. A mně tam chodí, že se uzavře fáze, kdy mi bylo všechno jedno. Uzavře se fáze, kdy jsem nemohl s ničím pohnout. Uzavře se fáze, kdy... Já si jenom počkám na přesnější definici. Uzavře se fáze, kdy bylo pro mě fajn nemít žádnou aspiraci. Najednou se začnou ty aspirace jako vracet. A uzavře se fáze,
kdy se přestane šetřit na péči, mi ještě pod tou kartou chodí. Kdy vystačilo mít dřez jenom něčím zamáznutý, aby netek, bude potřeba koupit nový dřez. Nebude stačit mít něco jako provizorně. Ta karta v podstatě říká, bude potřeba vyházet všechno, co je provizorní, a nahradit to něčím funkčním. Že ta fáze, kdy mi stačilo to, co je, už nebude stačit, a to z důsledku toho, co se vlastně jako odehraje. Takže tam bude nutné něco přestavět, přeskládat nebo udělat jinak, nebo aspoň tomu dát jako racionální základ, jako že už se o tom začne hovořit, nebo že se začnou dělat první kroky. Už tam bude jako snaha nějak vzejít z té pozice, že jsem u koše na odpadky. A protože se uzavírá ta fáze, kdy mi bylo naprosto všechno jedno. Anděle Hvězdného Avalonu. Je to dneska takový těžký, ale já mám za to, že na to máte. Já vám jel duchovní zralost, no jistě, že na to máte. Jistě, že na to máte. Takže já vám jel. Ještě to nevíš, ale už jsi duchovně dospěl. Což znamená vlastně, no už si za to všechno musíš převzít odpovědnost. Pod tohle s tou kartou mi chodí převzetí odpovědnosti za svou vlastní smrtelnost, za své vlastní nemoci, za svůj vlastní život. A tím pádem, když to mám převzatý, můžu převzít tu odpovědnost za někoho, kdo už ji ztrácí nad sebou. Takže tohle to může být i pro někoho, kdo o někoho pečuje, o maminku starou, nebo jo, o známýho, nebo o kamaráda, který nemůže. Odevzdej se bolesti, strach, osamělost podoby utrpení, nepomenovávej jejíž a zkrátka přijmi svou skutečnost takovou, jaká je. A ta osamělost mi tam chodí, že tam je strach z toho, že zůstanu osamělý, že zůstanete osamělý, že zůstanete na něco sami, že vám někdo s něčím nepomůže, nebo že zestárnete sami, nebo... A že je potřeba toho, co teď úplně jako odevzdat, aby to neovlivňovalo nadcházející dny. Splň si své sny nejdříve ve svých představách a pak vyčkej, mi říká, že je čas na to udělat si plachtu přání. Takže šup, šup. Chce to nový sny. Chce to nový, jako nový sny, za kterými by člověk mohl de facto jít. A chodí mi vytáhnout kartu, co vám v tom může jako bránit. No, no jasně, blbá nálada a vyčerpanost. A Luna, v klasickém tarotu známe dvě věže, dva psy, rak, co vylízá z rybníčku a kouše a vlastně vytváří tu energii hádky mezi těmi psy. Takže je vidět, že jestli vám něco může blokovat to jít si za svým přáním, za svou duchovní zralostí, tak je to jako vyčerpanost a unavenost ze věčných bojů, přetahování, dohadování. Vlastně tam chybějící naslouchání. A teď je otázka, je to na vaší straně nebo je to na straně toho druhého? Těžko to posoudíme. Luna nám jenom říká, je to něco odvráceného, je to něco, co nevidíme. A teď se znovu vrátím k rodině. Já můžu mít také slepý místo? Můžu, nemusím něco vidět. Takže si tam můžu něco odžívat s tím smutkem. Luna, deprese, smutek, výkyvy nálad, to tu všechno může být a to všechno vás může odvádět od toho, začít něco s tím svým životem dělat. Takže tam pořád bude takovýto konstatování a mně nic nechodí a nemám žádný nápad a nevím, co bych. Jo, že tam vlastně nebude takovýto, tak něco s tím udělám. Není tam to jednání z prvotního impulzu. Já nad tím budu ještě přemýšlet, tak měl bych to udělat, neměl bych to udělat.
Ne, jednám z prvotního impulzu, z prvotní inspirace, abych zamezil tomu, že začnu o tom moc přemýšlet, začnu se dohadovat sám se sebou, jestli to má význam dělat, jestli vůbec má smysl něco začínat. A může tam být, mi ještě chodí taková jako provázanost s někým, od koho inspiraci beru, ale vlastně se činím na něm závislým. Jo? A pak se s ním vlastně v duchu dohaduju. V duchu se s ním dohaduju, jakože s ním bojuju, protože jsem si ho dal na piedestal a vlastně, no jo, tak tobě se to žije. Tobě se to žije, když máš tohle. Jo? Je tam přesvědčení, že já nemám všechno. A znovu se vracím k tomu Jaramielovi. Já mám všechno potřebný, ale abych to zahlídnul, potřebuji odevzdat ty podoby utrpení. Potřebuji odevzdat to, co mě vlastně sere. Na sobě samém. A znovu se vrátím slepé místo. Skrze to, co si myslím o sobě, skrze vyřčené, co řeknu, si něco uvědomím. Najednou uvidím to obrovsky velké slepé místo. A řeknu si, Kriste, pane, co jsem to žil těch 5 let. Čím jsem se to uvnitř sebe živil. Duchovní zralost, nevyčítej si to už, nepojmenovávej to už, zahlíd to, odlož to a jdi dál, protože nechceš snad strávit dalších 53 měsíců tím, že budeš přemýšlet o tom, jakou krávovinu si to udělal před x lety. Že si něčemu uvěřil, podle čeho si šel a teď už to víš, že to je blbost. Nestrácej čas přemítáním o svých starých chybách, o svých starých iluzích, je to součást nějakého procesu. A teď se vrátím k černému kartopádu, který přináší duševně duchovní změny. Takže ono to nebude náhoda, že ta barva se mi sem takhle vloupala, prolomila de facto. Čekají nás duševně duchovní změny. Všechny. Mě, vás, lidi okolo vás, jenom to nevědí. Pojďme se podívat na to, jaká bude ta nejzásadnější. Soucit. Jistě bude to taková změna, která ve vás probudí soucit, ale pozor, ne s druhými, ale se sebou samým. Protože to, co tady říkám a co zní tak jako dramaticky, není vlastně vůbec dramatické, pokud začnu být k sobě soucitný. A to je to, co říkám. Nepotřebuju se obvinovat, nepotřebuju si nadávat, nepotřebuju se rozčilovat sám nad sebou, svými chybami, s životem, jakým žiju. Přijmu svůj život takový, jaký je. A že já ho přijmu a budu s ním v souladu a budu s tím v klidu, tak mi bude asi už i jedno, co si budou o mě myslet druzí a můžu jim taky v klidu říct, jak ty věci mám a nemusím se u toho rozčilovat. Do té doby, dokud to nebudu mít přijatý a nebudu soucítit sám se sebou, se svým utrpením, s těmi věcmi, jaké mám, s životem, jaký žiju, pokud to nebudu takhle mít, tak všichni mi tam budou chodit jak trenéři a budou čekat, kdy já vyletím jak čertík z krabičky. A protože se dotkli právě něčeho bolavého, co je mým slepým místem. Ta žlutá, ten věm v té kartě mi chodí, to je to, co já zahlídnu, to je to, co já uvidím. Zevnitř ven, zvenčí dovnitř, je přesně to, co se bude dít. Bude to velmi záživný proces. A pojďme si k tomu ještě dovytáhnout tu zlatou nitku zlatého kartopádu. Zlatá nitka něco jako tou tmou, když jdu tak. Není zač, říká karta. Poděkuj, pokloň se, změň svůj postoj, než přijde neštěstí. Já myslím, že to je to samé řečeno jinými slovy. Nezapomeň, neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. Než se naděješ, dobré časy jsou pryč. Uskuteční svůj potenciál, lepší podmínky přijít prostě nemusí. Vyčisti něco ze své rodiny tím, že si budeš delší dobu odříkat. Tohle je vlastně jakési shrnutí toho všeho.
a také vysvětlení, proč byste některé věci měli udělat. Prostě lepší podmínky už nikdy mít třeba nebudete na to, abyste uskutečnili svůj sen nebo se tím svým snem aspoň zaobírali, když nic jiného. Třeba už nebude lepší příležitost na to vyčistit něco z té rodiny. Tím, že si něco odřeknu, nebo tím, že budu sticha a nebudu se do věcí vměšovat. Třeba už nebude lepší příležitost. A znovu, poděkuj, pokloň se a změň svůj postoj. To je to, co jsem tu říkal celou dobu. Už se nezaobírej tím, co bylo. A rychle a směle hlavně vykroč do toho nového. Dřív, než přijde neštěstí. A to ani já, ani vy. Určitě nechcete. Tak jo, tak takhle to by to bylo pro tentokrát. A s těmi, kteří jsou v úrovni siderického kompasu, se uvidíme zanedlouho. Neříkám, že siderický kompasy se objeví úderem půlnoci 15., ale budu teď nad nima sedět, budu je tvořit, takže se v dohledné době dočkáte. A chystám natočit ještě nějaké video, kde podrobněji vysvětlím vůbec svou tu novou filozofii toho, jak ty změny budou probíhat na tomhle tom kanále. Cítím, že potřebuji ještě něco dovysvětlit, aby to bylo jako čistý a jasný. A možná ještě připravím nějaký videotutoriál. Ale to už nebude pro vás, protože vy jste šikovní. Tak jo. Tak jo, já se ještě ladím, jestli něco tu je, co bych potřeboval zmínit. Přemýšlím. Jako jít na srdce. Jít na srdce a do klidu. S tím všechno, co jsem teď jako vyslechnul, nemusím honem nic dělat. Můžu v tom prostě jenom bejt. Na tom svém srdci. Všechno je v pořádku, mi chodí. Takže žádný strach. Tak jo. Teď už je to všechno. Tak my se uvidíme příští týden. Pa, pa, pa.